komentářem? Nemusí být. Takže... Zas ty piče to tady mají rozmrdané. Hele, dělník. První dneska. A ten jde stejně už to ujeli tak na tým stroji, ne? No tady taky tolik aut. Jo. Další dělník. Jo, v autě zalezli v teple. Tak se vrátci, bo to nechal na dva čaj. Brděno, tak tady je teda živo.